Vítám vás všechny u nového videa z herního světa. Tématem tohoto videa bude FPS střílečka Battlefield 5, což je hra, s kterou známe švédské herní studio DICE, které spadá pod EA, bohužel neví jak pracovat. Nebo alespoň to tak podle mě a nejen mě vypadá. Už je to něco přes rok, co jsem vydal video Battlefield 5 něco málo o multiplayeru a od té doby se toho dost změnilo, a to bohužel k horšímu. V jeden čas to vypadalo, že se svítá na lepší časy a pak se někdo z nějakého důvodu z DICE nebo EA, to teď se neví kdo a proč tomu došlo, rozhodl zopakovat jednu zásadní chybu z historie. A o jakou že to šlo chybu? V prosinci roku 2018 se DICE, podle všeho kvůli přilákání nových hráčů ke koupi hry, což jim absolutně nevyšlo, rozhodlo navýšit time to kill u většiny zbraní. Pro ty z vás, co neví, co je time to kill, tak to v jednoduchosti znamená, jak dlouho potrvá, než někoho zabijete. Takže čím vyšší time to kill, tím déle potrvá, než někoho sundáte. Což taktéž znamená, že má protihráč větší šanci se bránit a potenciálně souboji i vyhrát. Ve většině případů mají FPS střílečky nízký time to kill, ale existují i výjimky, jako je třeba Overwatch, což ale není typická FPS střílečka. Proč se DICE tomuto rozhodnutí navýšit time to kill vůbec rozhodlo? Dost lidí si myslí, že to bylo právě kvůli přilákání nových hráčů před Vánoci. A také kvůli redukci častého rage quitu, jelikož podle nějakých statistik, co EA a DICE o hráčích sbírají a na základě kterých pak dělají nelogická rozhodnutí, místo aby brali v potaz například něco jako je feedback hráčů, že ano, někteří hráči údajně dost často vypínali hru a nebo ji přestali úplně hrát. A to hlavně kvůli tomu, že někdo neustále zabíjel a oni neměli dostatečnou šanci se bránit, nebo alespoň jim to tak přišlo. Takže se to rozhodli jakože vyřešit tím nejhorším a nejjednodušším možným způsobem, co existuje. A to změnou základní funkcionality hry, na které je ta hra a všeobecně FPS střílečky postavené. Jedna věc je průběžně balancovat zbraně, vozidla, letadla a tak dále, ale druhá věc je všechno kompletně překopat a ukázat tím tak jeden velký fakáč hráčům, kteří se snaží budovat nějaký skill a muscle memory tím, že hru hrají již delší dobu a snaží se ji naučit pořádně hrát. Představte si, že se celý rok připravujete na nějaký turnaj, například nějaký e-sport turnaj, a provozovatelé toho turnaje se týden před jeho konáním rozhodnou, že v dané hře nastaví gravitaci stejnou, jako je na měsíci. Jako byla by to prdel a celkem i osvěžení, ale něco mi říká, že e-sport playeři by z toho nebyli nadšení. Tuto chybu s navýšením time to kill následně po vlně opodstatněné kritiky napravili, jen aby ji mohli o rok později zopakovat. Jelikož v prosinci 2019 se opět z nějakého záhadného důvodu rozhodli navýšit time to kill, a to zase před Vánoci s tím, že věděli, že celé studio bude následující měsíc, nebo jak dlouho to nakonec trvalo, na dovolené. Jo, tomu říkám nádherný vánoční dáreček. Pro mě za mě, ať si vezmou klidně i půl roku dovolené najednou, ale selský rozum mi přece říká, že když vím, že v celém studiu nebude několik týdnů nikdo pracovat, tak nebudu riskovat to, že vydám obrovský patch, který tu hru může domrvit, ne? Co když se něco zásadního podělá a většina hráčů, zákazníků, nebude spokojena? No a bohužel tohle se stalo a hra je v podělaném stavu doteď. A jakýže je to stav? Takový, že 90% zbraní by se z té hry mohly odebrat, protože jsou úplně k ničemu. Pokud si chce člověk opravdu zahrát, tak jsou jeho možnosti, co se výběru zbraní týče, dosti omezené. Například takové semi-auto zbraně jsou úplně k hovnu i na další vzdálenost, protože než takovou zbraní někoho zabijete, tak se ten protihráč stihne schovat, popřípadě vás zastřelí s automatickou puškou, jako je STG-44 s trojkovou skoupou nebo se sniperkou, protože ty nebyly změnami time to kill vůbec ovlivněny. Všichni používají automatické pušky a samopaly s nejvyšší karencí a velkými zásobníky, protože mimo tyto zbraně nejste schopni zabít více jak jednoho protihráče za sebou na střední až delší vzdálenost, což je vzhledem k tomu, jak jsou některé mapy docela rozsáhlé a dělané na takové souboje, celkem úsměvné. Ještě když vezmeme v potaz, že se tu bavíme o Battlefieldu, což není hra, která se proslavila svými souboji na krátkou vzdálenost, jak je tomu v případě Call of Duty. Nemám pro tyto změny vysvětlení, nikdo se ze strany DICE a EA nevyjádřili k tomu, proč tyto změny nastaly a kdo za nimi stojí. Hádám, že to bude nějaký chytrák z managementu, co sám nikdy nehrál hry, nebo jim vůbec nerozumí. Nebo to byl call nějakého rage quittera z vedení DICE, který tu hru hraje a už ho sralo jak furt chcípá. Spíš to ale vypadá o pokus přilákat nové hráče, což pokud tomu tak je, tak se to již podruhé ukázalo jako krok špatným směrem. Existuje řada jiných nápadů a řešení, jaká by se dala pro přilákání nových hráčů naimplementovat. Například vykašlat se na singleplayerovou část hry, kterou hraje jen malé procento lidí, co si Battlefield koupí a kterou všichni stejně zdisují, jak to stojí v porovnání s kampaní v Call of Duty za hovno. Místo toho by to chtělo nové hráče naučit hrát tu nejdůležitější část hry, multiplayer. Možná je provést nějakým tutoriálem a ze začátku, dokud nedosáhnou určitého ranku, neházet do mečů, kde budou hrát proti borcům s maximálním rankem, co u toho sedí každý den a mají požidlý shitbucket. Jako pak není divu, že tolik lidí dává rage quit.
Navíc zvýšením time to kill se akorát dosáhne toho, že zkušenější hráči, co znají pořádně mapy a jak je využít ve svůj prospěch, aby přežili, budou umírat méně. Já si myslím, že by bylo rozhodně lepší, kdyby noví hráči hráli proti sobě nebo dokonce botům, jak to má udělané například PUBG Lite nebo Heroes and Generals. A pokud by se jim to nelíbilo, že hrajou proti botům, tak by to mohli jednoduše přeskočit a hrát proti všem hráčům nezávisle na ranku. Těch možností, jak přilákat nové hráče a udržet si je, existuje více a některé jsou již prověřené, že fungují. Tak proč se neinspirovat? Proč místo toho měnit komplet funkcionalitu hry, rok co rok, vždycky před svátky v ten nejhorší možný čas, jen aby jsme došli ke stejnému závěru, a to sice, že tyto změny akorát všechny naserou. A to jak stávající, tak nové hráče. A to nemluvím o tom, že tyto změny a následné opravy brzdí vývoj hry a tím splnění roadmapy s danými cíly pro hru. To, že DICE velké studio, které má za sebou tuny úspěchů na herním trhu, neznamená, že může ignorovat feedback své komunity, nás hráčů, zákazníků. Protože konec konců se taky může jednoduše stát, že velký počet hráčů ztratí v DICE důvěru a jejich příští hru si nekoupí. No a co potom? No to už bude pozdě a zbytečně skončí herní série, kterou si oblíbili hráči po celém světě. A to jen proto, že měl někdo hlavu ve vlastní prdeli. Byla by to škoda. Jinak tento týden tuším, že ve čtvrtek máš po neuvěřitelných 2-3 měsících vyjít patch, který bude jakýmsi rollbackem změn, které nastaly v prosinci. Jako nedivil bych se, kdyby v prosinci tohoto roku udělali to samé už po třetí. Fakt by se tomu nedivil. A ani bych se nedivil tomu, kdyby jim odešli další talentovaní lidé. To bude asi však mé frustraci okolo stavu této hry k tomuto dni. Díky za zhlédnutí videa a arrivederci. Lukáš, jak jsi na tom? Mám infarkt, vole. Teďka ne, počkej ještě tak 10 minut. Pak si mi infarkt. That's about it.